V tomto videu vám ukážu, jak se líčí. Tak jdeme na to. Tak beru takový to netma. Prostě to namočíme. Vidíte, mám to zde namočené, tak jdeme na to. Myslím, že to nepůjde vidět. Aha, tak to nevím. Obočí, ale to vám asi nebudu ukazovat. Jdem na řezenku. Asi taky nebudu ukazovat. Tak jsem se rozhodla, že vám to ukážu. No. Co to bylo? A rodinku to vám taky nebudu ukazovat, jestli nevadí. Má teda krvavá holka. Teďka si vezmu takovou to rytěnku. A nastá takhle na podpusu. Půlka už je docela hotová. Takže jsem krvavá snad jo. Uvidíme se u dalšího.